To byla Já dělám sirénu. Ty seš jedna ze sirén, tedy čtvrtá, jestli dovolíš, protože 3 sirény si tady za chviličku představíme. My jsme pro dnešek zvolili téma zkoušení sirén a jak poznat skutečný poplach, což nám přijde velmi zajímavé pro naše diváky. Michal Bareš, ředitel sdružení Rescue Info, občanská společnost, hezké odpoledne. Občanské sdružení a Miroslav Menšík, vedoucí oddělení krizového řízení. Major, mimo jiné. Tak. Hezké odpoledne. Dobrý den, přejeme. Už plukovník? No vidíte, jak ten čas letí. Když já už se v těch výložkách nevyznám. My máme ještě staré informace. Ale sirény... Ty zůstaly. Pozor, ty zůstaly. Pozor, ono zůstalo, to je takový velký otazník, protože já sám dneska, když jsme nad tím tématem povídali s naší dramaturgyní, jsem zjistil to, co jsem vůbec nevěděl, že vlastně existuje už jenom jedna jediná siréna. Protože já jsem pořád žil v tom domnění, že chemický poplach, letecký nálet a já nevím, spousta jiných dalších věcí, vodní živly, že každý pořád má tu svoji sirénu, že jsou ty přerušované tóny a podobně. Tak pojďme to dneska uvést na pravou míru. Přesně tak, jak už jste říkal, v dnešní době, respektive od roku 2001, existuje jeden jediný signál, který varuje před nebezpečím. Tím signálem, o kterém mluvím, je všeobecná výstraha. Ono asi nejlepší bude možná ukázat... Já vám to vezmu, já to ukážu, jestli můžu. Tak. Signál všeobecná výstraha, což je kolísavý signál po dobu 140 sekund. Kdykoliv bude siréna znít stálým tónem, nic se neděje. V okamžiku, kdy začne kolísat, a teďka už mám pocit, že ji tady pod náma slyší naši diváci. To znamená, pokud takhle uslyšíte sirénu, jak kolísá, vždycky zbystřit a vždycky to znamená, že se něco děje. Aha. Vy jste řekl, něco děje. Mě by zajímalo teď, jak já tedy jako s prominutím laik, který bude na ulici, uslyší takovouhle sirénu, jak já zjistím, co se vlastně děje, kam se mám jít schovat, jestli se vůbec musím jít schovat. Ona je tady to hodně častá otázka. Dá se říct, že pokud nevím, že v tu chvíli by hrozily povodně, tak asi nejčastěji to, před čím mě siréna varuje, je nějaký únik nebezpečné látky. To znamená nevyhledávat kryty, schovat se v jakékoliv nejbližší budově, zavřít okna, dveře a sledovat rádio a televizi. To už se dostáváme do těch detailů, já bych se ale přece jenom vrátila k těm sirenám. My jsme řekli, že sirena je sice jenom jedna, ta, která tedy nás má varovat před tím, že se něco děje. Ale my každou středu, pane plukovníku. No, to není každou středu. První středu v měsíci, každou první středu v měsíci slýcháme sirénu. A ta je jaká? Toto je jenom zkouška sirén, protože ten systém je poměrně propracovaný, rozsáhlý a je potřeba si jednou za čas vyzkoušet, jakým způsobem ta siréna zní, jestli funguje, jestli je slyšitelná. Takže každou první středu v měsíci ve 12 hodin je tento trvalý tón sirén, který slyšíme. A to značí jenom to, že ano, sirena je funkční, my si to zkontrolujeme, kdyby funkční nebyla, bude nám to nahlášeno, my opravíme. Tak vy jste řekl teďka slovíčko funkční, ale zase, jak vy poznáte, že jsou všechny sirény funkční a mě by vůbec zajímalo, kolik procent obyvatel naší země takovou sirénu uslyší a naopak kolik procent obyvatel naší země ji vůbec neuslyší, protože je třeba v místě, kde žádná není. Těch míst, bavíme se tedy o obydlených místech, kde žádná není, už není tolik. My v podstatě třeba tady v Jihomoravském kraji, odkud já vlastně působím, takže ty čísla znám za Jihomoravský kraj, máme kolem 850 sirén, větší množství je samozřejmě ve městech a dá se říct, že jenom asi tak kolem 50 těch menších obcí, kde siréna vůbec není, ale zase je to vytipováno tak, že to jsou obce, kde nehrozí žádné velké nebezpečí. A Miroslav navíc řekl, že pokud opravdu nás teď někdo slyší a každou první středu neslyší tu sirénu, tak je něco špatně a měl by na to upozornit. Ale my jsme tady říkali, že vlastně jsou 3 ty druhy těch sirén. Co je ta třetí, abychom diváky nemátli? Tu taky máme, myslím, v nahrávce, můžeme ji pustit. To byste měli mít v nahrávce. Ta třetí siréna nebo ten třetí signál je požární poplach. Přestože je tam to slovo poplach, tak tenhle ten signál není určený pro veřejnost, ale má jeden jediný účel. A to je svolat jednotky dobrovolných hasičů. A jaký rozeznám? My tady přiznám se do režie, že ve studiu moc dobře neslyšíme, tak jaký je rozdíl mezi tou, které si, nebo jak vypadá ta, které si nemáme všímat? Takhle, abych to shrnul, jsou 3 signály sirén. Mluvili jsme tady o té výstraze, což je kolísavý signál. A pak jsou 2 signály, které mají stálý tón. To je buď požární poplach, což je 60 sekund s tím, že je v polovině přerušený.
A nebo je to zkouška sirén, což je signál, který je po dobu 140 sekund, čili stejně jako ta výstraha, ale nekolísá. Jasně. To je, myslím, v jednom táhlém kuse vlastně. Tak myslím, že teď jsme v tom udělali pořádek v těch sirénách. Ano, my si o tom ale ještě budeme povídat, nicméně teďka svolávám k našim obrazovkám milovníky deskových her. Naše další téma, jak už vidíte, je zkoušení sirén, anebo jak poznat skutečný poplach. My už jsme tady slyšeli 3 druhy sirén, které u nás v České republice slyšet můžete. Našimi hosty jsou Michal Bareš, ředitel sdružení Rescue Info, Miroslav Menšík, plukovník, vedoucí oddělení krizového řízení. A už nám to tady houká. Neděje se vůbec nic, to je na toho tvýho krtka. To je poplach. Tak pojďme tedy říci... Jak se chovat? Tak jak se vůbec chovat opravdu, když taková sirena zní, a teď nemluvíme už o té zkouškové, která je vždycky pravidelně první středu v měsíci ve 12 hodin. Pojďme mluvit o tom, když opravdu bude podvečer, zní pátek kolísavá. a zní kolísavá sirena. Co se děje, co máme dělat my? Já bych možná úplně první věc řekl, nejdůležitější, nezmatkovat. Aha. Uklidnit se, nezmatkovat. Jak už jsme říkali v tom předchozím vstupu, pokud houká siréna všeobecnou výstrahu, víme, že v tu chvíli nejde o povodně, tak pravděpodobně to je nějaký únik nebezpečné látky, havárie nějaké cisterny a podobně. To znamená ukrýt se v nejbližší budově, zavřít okna a dveře. Tak a ono asi platí všeobecně, že v tu chvíli je dobré vyhledat nějaká další média, která mohou přinést informace, která by souběžně se zvukem sirény už měla být jasně zřetelná, která nám dávají informaci, co se děje. Je to tak? Přesně tak. Nejdůležitější je ty správné informace. To znamená okamžitě, když se ukryjeme, pustíme si rádio, televizi, případně se můžeme podívat na internet, na našem třeba krizovém portálu, budeme dávat vždycky aktuální informace a je potřeba se zachovat tak, jak je v médiích ta informace podána, protože my máme možnost z operačního střediska do médií dát jakoukoliv informaci a média jsou povinny nám ji odvysílat. Honza tady říkal, že máme pátek podvečer, já bych to trošku pozměnila, máme pátek ráno, jsem maminka a mám děti ve škole. Aha. Mám volat do školy, volat dětem, vůbec volat někam? Nevolat. Školy dostávají většinou, ať už od hasičů, od krizového řízení města a podobně, svoje instrukce. To znamená nechodit pro ty děti, nevolat dětem, aby rychle šli ze školy domů a podobně. Věřit těm učitelům. Jinými slovy, nedělat paniku, nevytvářet paniku. Mobilní sítě vůbec. Dneska už máme taková média, která opravdu přinášejí informace. Existuje nějaký systém, že si mohou lidé v mobilu nastavit informace tak, aby mu přišla třeba z krizového centra nějaká taková zpráva? My se tady vyhýbáme tomu, abychom posílali někde někomu nějaké SMSky z hlediska varování, protože ono je to velmi neprůkazné. Může dojít přetížení sítě, síť může padnout a potom je problém. Navíc vy nemusíte mít ten telefon u sebe, nemusíte ho mít zapnutý a podobně. My dáváme přednost skutečně těm veřejnoprávním médiím, dále obecním rozhlasům. Na malých obcích starosta je z popisu z operačního střediska vyrozuměn a dá informaci do obecního rozhlasu, anebo když mluvíte o těch chytrých telefonech a podobně, tak máte v mobilu internet a můžete se podívat na webové stránky hasičů, kde zjistíte, co se stalo. Ale když už tady mluvíme o technologiích, tak jdou tady hodně dopředu a už i co se týká sirén, tak vlastně jsou jakési mluvící sirény, když to řeknu laicky. Přesně tak. Většina lidí asi zná klasické rotační sirény, které mají jednu nevýhodu a to je to, že umožňují odvysílat pouze jeden z těch 3 signálů, o kterých jsme tady mluvili. Kromě toho existují mluvící sirény nebo elektronické sirény, které umožňují odvysílat jednu z těchto informací, což jsou informace jestli. Je to nebezpečí zátopové vlny, radiační havárie, chemická havárie a podobně. Ale zase je potřeba v okamžiku, kdy jsou ty zkoušky sirén, tak si poslechnout jestli. Jenom slyším tu zkoušku sirén, anebo slyším i tu zvukovou informaci, verbální informaci o tom, že to je zkouška. Tak a mě by zajímala ještě na závěr jedna informace, nevím, jestli jsi měl něco důležitějšího, ale samozřejmě všechno jednou začíná, všechno jednou končí. Oznamuje sirena také konec takové výzvy, takového poplachu, takové informace, nebo už se nic neděje následně? Ano.
oznámí i konec, abyste věděli, že už žádné nebezpečí není. Ale nic, já jsem chtěla dodat jenom k těm mluvícím sirenám, že vlastně ať už mluví ta sirena nebo nemluví, to chování, které jsme tady doporučovali, zůstává pro všechny případy úplně stejné. Přesně tak. Nebo to, jestli tam zazní, co mám dělat nebo ne, není tak důležité. Důležité je reagovat na ten signál. Webové stránky je asi to nejdůležitější, co bychom mohli říci našim divákům. Určitě. My jsme spouštili někdy už v roce 2010 stránky, které mají adresu www.varujemevás.cz, kde se vlastně všechno to, o čem jsme dneska mluvili, mohou diváci dozvědět. Výborně. Pánové, my vám děkujeme. S našimi diváky se neloučíme, my vám přinášíme také poslední část dalšího seriálu, Co dělají v zimě, a tentokrát se zaměříme na